1.79 turbo old, vole, máš takovou felý turbo. Už nemusíš svítit, hele, už to je hovno. 1.79 turbo, vole. Ty jdem, ty tam furt trkáš klíč od auta. Tak to je jasný. To je jasný, ty vole. Já je vole, tě budu si dělat dílku. Co tam mě nemůže... Ne, bo! Ty to se dál netrefil, ty vole. Jo, je ty jsi se tam ani netrefil, ty vole. Ty sáhli, ty se tam můžeš trefit. Ty krát. Ty vole, jak jsi dělal polívku. To není on. No, ty se tam, ne. Sedmi hůrky. Hej. Jirman. Bude ta polívka se sedmi hůrkama? Ou, oh, já si puštím, ty vole, to by... Ty vole, já chci tu polívku se sedmi hůrkama. Nechci to na zem, ty vyčvátí. Hej, já chci tu polívku se sedmi hůrkama. Já tam byl, vole. Já vám puštím hlavy. Sedm. Martin, do piči, otoři ty dveře. Já jdem mu vykopnout ty dveře. Já chci tu polívku se sedmi hůrkama. Moje chci ty polívku se sedmi hůlkama. Já se šokuj, to bylo. Čo? Ty jsi postavený, vole. Já chlepu na plíkovou, ty vole, udělat dvojčata. Hej, plíková, ty smíje stát. Boha, plíková. No, čimáku, španě si. Jako byl Dandy, sedmi díl. Pokračování příští. A nevidím, počkej. A ty vole, Martin, jde kučí nebo. Koko, a radě. Ty jste ovolení čuráci, ne, ty vole, já byl nádech si, ne. Neřvi ty krát. Boj tady, boj. Já tě držím. Martina, chci tu polívku ze sedmi hůrkama. Já tě držím dětskám. Aj kurva. Martina, Peto, tam to dětskám. Pozor, já tam hodím kumite. Ne, se tam. Já hoď určky. Unitár. Pusti mi tam. Pozor, kolik tady 7 klíčů, počkejte. Bacha kurva, ty čiláci. Hore, plíková stena. Pojď sem. No ty co máš taky. 24. Ty klíčo. Počkej, já zkusím mají klíče. Počkej, Kubik. Ty bude Martin, ty nemáš klíče od spoda, ty vlastně klíčí. Já nevím, kde má, ne? Ty čiláci. Počkej, já mám, vole. Martin, nestrkej do mě. Já mám, čo? Já mám, hele. Ty píčo, ty vole, Germánovi nedal. Tady to je on, vole. Počkej, Kubik, ty vole. Kubik, ty vole, profil lidi. Počkej, Kubik, já není on, vole. No, to určitě není. Jo, píčo. Už dlouho. Ty tam taky strkáš klíč od auta, ty vole. Ale ty šráku. To je řídit, ty vole, jak ty to víš, vypadá. Ne, já bych mu řídit tý poslepu. Já si myslím, že to bude okolo tak pět. A už to nemkneš, ty vole. Já to nevidím. Do čiak. Ale ještě zbývají čtyři klíče. Počkej, to jsou ty první, ale. Ještě, ale...